Aktivní hradečtí seniori se opět po roce zapojili do čtvrtého ročníku sportovních her seniorů. Akci zahájil patron akce a zároveň nejstarší maratonec všech dob v České republice, pan Jiří Soukup. Tímto prohlašuji čtvrté sportovní hry seniorů Hradci Králové za zahájené. Hrál se například malý bowling, ruské kuželky nebo se cvičilo na zabudovaných sportovních prvcích ve fitparku mezi Harmonií 1 a Harmonií 2. Celé sportovní odpoledne provázelo nádherné počasí a tak si seniori akci užívali. Je to paráda, dostaneme se mezi lidi, který známe i neznáme, zkamarádíme se a hlavně, že je hezky počasí. Smyslem akce je kromě aktivního stárnutí i podpora takového mezigeneračního dialogu a můžete tady vidět i spoustu dětí, což je dobře. Připraven byl i bohatý kulturní program. Vystoupil folklorní soubor Červánek nebo skautská kapela a seniori si mohli u stánku dát i občerstvení. S pestřením akce byla i výstava sportovních trofejí běžce Jiřího Soukupa.